Tak, na zádech Lidičky nacházíme se u předposlední mapičky z tady toho mappacku. Je to poslední mapa kampaně, jelikož ta poslední mapa je vlastně jen ukázka toho, jak tvořil ten cápek tady ten mappack. Udělal si tam sochu sám pro sebe a trošku se tam stvárnil, zvětšnil, dá se říct, aspoň po dobu, co budou fungovat počítače. A teď se vrhneme na tady tu mapičku a dostaneme se odsud rychle pryč. Oh, zombíci. Kdo by to byl řek? Dobře. Pojďte, parchanti. Tady už pravděpodobně budeme volat záchranu. A, rozbijeme sklo. Jdeme sem tudy. Nazdar. Tu máš. Tu máš, tu máš. Tu máš. Ježiš, tady jich je víc. Sakra. Dobrý. Jo, granátomat, tak jo. To je NTčko? Ne, to až potom. Tak, zapneme to, spustíme to. Šup, dělej. Zavolejte záchranu. Tak, pojď. Jo. Záchrana je na cestě. Fajn, přilákáme je tamhle. Co, kde jsou? Kde jsou? No, dobrý. Jo. No to brzo. Tak pochcípejte kostičky. Kostičky dolů. Tak, tu máte. Tady to nedáte prostě. Tady to bych řekl, že bude... Ouch, blbej pavouk. Tady to bych řekl, že bude easy. Ježišmarja, oni se tady prostě objevili. Uhněte, dobře. Tu máte TNTčko. Chcete se prát? Kostičky. No, tak už by se měla být vlastně, už by měla být na cestě další vlna, tak šupte holčičky. Ježišmarja, dobrý. Trošku se projdeme po okolí, a tady ne. Co to je naše kráva s vemínkem? Už jste se všimli krávy? Minecraft obraz. Myšová máma by se mohla učit. Tak pojďte, pojďte. Vypadá to na tenka, sakryš. Tak kde je ten blbec? Ouč, tady je, že jsem něco říkal. To dáme, to bude dobrý. Pohoda. A další vlna, tak pojďte. Už by mohla přijet loď konečně. Charger. Oh, sakraš. Sakryš. Tak pojďte. Vezmeme si brokádu, to bude lepší.
No, rád bych našel nějakou záplnu lahev třeba, nebo tak něco by se hodilo. Pochcípejte, tak. A oni jdou i ze zhora, jo. Stěž prdel. Vidíte, mohli bychom se podívat do vršního patra. Tadyhle. O, oh, sakra. Prchant jeden. Jo, super, super, ne, defibrilátor nechci. O, oh, mečík, vezmu si meč. Dobře. Zase ten defibrilátor. Sakra, tak. No, tentokrát to tady moc nebylo. Tak, podneme si hruštičku. Už zase tank. Ale ne. Auč, zrovna do mě. Parchant jeden. Je dole. A běží další. Dobře, dáme si hruštičku. Bohužel prsten moc dneska nemám. A oh, sakra, no tak jako. Tohle proč nemůžu projít? Jo, další vlna, jasně. A už je tady záchrana, jo, super, tak to mohlo. Já jsem si asi nevšiml. Tak pojďte, pojďte, jdeme pryč. Musíme vypadnout, jdeme na lodičku, jsme tady. Pojďte. Sakra, Zoe, Louise, Spidermane. No, a jedeme pryč.